Deixa. Pronto, bom. É. Aj vznikly karničky z těch boulderů, jo, když to zabiješ. Protože když je prohledáš, tak... Mhm. Kurva co? Co ty mrtka? To je ten, co zabil z tajto? Jo. Už je venku. Pojď, pojď za mnou, pojď, pojď, pojď. Já jsem si zdala. Aha, když dáme vlevo. Aha. Jak jsem dostat. Ne, boha. Jasně. Jo. Tady to nebylo. Kde to je, kde to je? Pojď, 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 pojď. Ty vole, idiote, idiote, idiote. No fuck, do piče. No tak to vylez. Piče, už jsem myslel. Maria, a to je. To už nemá cenu jít, protože už nemáme životy žádné. No, to bylo dobře. No, to tam je, to v piči. Nějaký? Já mám pak dva. Tak. No tak, skoč tam, ty idiote. Se tam dostanou. To je tady? Kde? Teď už můžeme jít tam. Teď už je to tam, jak jsme teď byli. Já jdu tamhle na ty dvě, co jsou vlevo. Mhm. Nepletu, au. Kde? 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 Mhm, tady, určitě tak, to je ona. Vždycká. Zelený, jo. Jo. No tak to skoč, debile, no, tak ne. Kam teď? Jasně, jasně.
Takže tady, jo. Vot. Mám jít dolů nebo? Klidně tam můžeš zůstat asi. Aha. A teď totiž nevím, co úplně přesně já bude. A myslím, že tady budou, jo, tady budou ty velký. No tak to je v piči. To bych použil ten medkit, co mám asi, ne? Nebo? Ty na tu plachtu můžu skočit nebo ne? Doufám, že jo, dobrý. Machaj, tady ještě druhé, jo? Já vidím. Fuck. A do prdele, co mu minul. Pojď. Ty čo. Yes, jeden je down. Druhý yes, taky, druhý fuj. Tak, a ještě je tamhle vzadu, asi na druhý straně jeden, ne? Na mapce. Jo, tady. Aha. To nestíháme, do prdele. Pojď za mnou, pojď sem. Pojď. Tak, zmrde. Bacha, ten druhej. Oh, shit, no, samozřejmě. Jeden je dole, jeden je dole. Yes, na, ty vole. Druhej taky, asi už. Bacha, za náma ještě zomba. Jo. Není dole. Už na třetího. Taky. Takže, z druhou stranu. Dělej do piče! Kurva, neutíkej už, hajde. Nejdu si těma vrhacíma nožema, kurva, pojď sem. Ještě jeden. Jo. Kurva. Je ta mrtka. Musím mu naběhnout z druhý strany. Kurva, tak on běží za mnou zase, ty vole, nebo co? Tak to nic. Tak super. Pojď! Yes! Ty vole! Yes, ty vole. Nedělej ten tiktak, ty kriple. Ne. Já to jebu, já to vypínám, vole. Seru to. Ne, prostě mě nenechá. Jinak tady je taky lékárnička. Ty zmrde. Tak, chcípni. Ještě není down? Tak zvedni se do píči. Ty vole, kolik toho snesne. Máš ho? Ne, pořád. No tak cípni! Já se to vyseru, tohle nemá smysl. No. No vidíš, a teďka jde na dvě rány, jak mi to vysvětlí. Jasně, vole. Tak je to na tobě. No, to je v piči. Já bych sem kam hlavně. Nebo nahoře. Ty vole! Kam teď? Nahoru. Ne, tohle nedělej. Dobrý. Jdeme dole. Aha, já to, samozřejmě, že to minu. Ani mě nezvedej, normálně běž dál. Jo. Ono to ze zpátky nahoru, ty vole, ten checkpoint. Ne! Ty vole, teď se mám taky spát.
No, vylez. Ne. Ne. Teď už budou si myslím ty. Hele, já jsem se sekl, no, v textuře, paráda. Cože? No jsem tady ve strapě. Tak jo, no. Halo. Super. Bohužel, nic, nic nepomáhá. Užitý. Je už tady bomba. Fuck. Yes. Dobrý, konečně. Padl ten hajzl. Ty vole, nevím. Za to auto? Ne, nevím. Nevidím ho. Tak to jo. Teď to buchnu, pojď, pojď ty zmrdy. Yes, já už je mám obor dole. Já taky, dobrý. Nice. Okay. Ty jsou ty bol 3? Jo, ty budou ty bol 3. No oni... to je dobrý vzít ty nože, anebo luk se šípem. Mhm. Oni běhá tady, pady na těch čízlech, ne? Jo, tady. Jo, jo. Třeba ten luk nemám na to. Ty piča, neudí. Bože, to je kokot. Zbývá jeden? Ne. No. Ne. Tak. Ty vole! Co to kurva? Myš na ten šedej pruh první. Nahoře, nad tou dírou. Jeden už tam je. Jo. Druhý už tam je. Kurva, ještě jo. Dva. Dva? No, třetí už tam je. Hažu tě ho nahoru. No, kurva, teď mě zabil zombíci, to píči. Počkej, já si ho tam zkusím hodit. Hm, tak ne. Kurva! No, tak ještě to koupím tady od tohle zmrda a... Hm, tak to a asi... Já? Jo, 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 je tady! No tak, vyskoč. Neposer to! Hoď, měř nahoru na ten, yes! Jo. Yes! Já si musím dát ten heal. Tohle je pain as hell. Kdy jsi zhora. Ty mrtko. A pak je doráž, když je svalíš na zem, tak je zkus dorazit pak Ečkem. Aha. Aha, je tady trošku je moc. Svině. Trošku moc. Ne, já si to nestihnu dát. Jo, stihl. No dělej ty kundo! Ty piču, kolik jich tady je? Já po něm vyběhnu, když se bych dal drobky, no já se poseru. Dobrý, už jenom jeden, dva. Ještě za náma jeden. Někde. Mrtko jedna. Co teď? Jo, teď máme běhat. A běží mi Avirus. Asi aha. Bych se na ně vysral rovno. Jo, přesně. Kam dál?
pičo, teď takový ten debilní pál, když se zachytí a čeká 3 vteřiny, bo. Struktury, ne? To je, kolik jich je? Zbývá zabít 8. Kurva, ten je asi, on je nade mnou, aha, tak to. Čo mi jsou všichni asi teďka už nade mnou, tak to bude už asi. Ještě 2, ještě 2, ještě 2. Na tobě. Dobrý, pojď. Ty mrtvá je to. Druhý, ještě jeden jsem asi zapomněl, nebo já někde tady, možná někde daleko, ty vole. Kdy to jde píči? Jo, ne, dobrý, mám ho. Tak už zbývá poslední, že tady to je cajk. Je tady u mě ještě jeden drop, ale asi někde nahoře. Tam já nevyskočím, samozřejmě, píče, nemám hápka. Kam? I on je na tom kontejneru, tam, jak se mám dostat píči? Tady taky není, takže je na tom kontejneru. No tam nevyskočím, no, tak jo, ty vole, tak to nevím, jak se tam dostat. Ty taky ne. Kurva. Mě ho vyhoň. A ty vole, jak, kam, ty vole, kde to je? Na tom červeném kontejneru. Tam dál, ale nevím. Jsou tady dva, no. No, jo, ale nevím, ne, jak se dostat to. Prostě, no, ty vole. Jak to že? No tak, vyskoč tam, do piči. No, pojď. Dobre,